Co čumíš, co? Teď sedíš u počítače a koukáš, jaký jsi kretén. To je úplně blbě, tohle je nohy mimo, ty vole, blbě. Hovno, jo. Hovno. Tam je hovno, co? No jo. Tak se posel. No prosím. Poser se, ne? Poser mě. Nezlobil jsi to? Šmutík, já to říkal, ty vole. Hezký, kam jsi dopad na tail? No na nos, no. Jo, na nos. Ty vole, hezký, dobře to vedeš. Ako na nosu to... Dělat už to nebudeš. Vůbec. Ne, jeli to, ty vole. Myslíš, že bys nad ní nedojezdil, jo? Já ne, já na křupí desky. Já se hrozně bojím, že to půjde mnou ruku. No, pane Vej, vy jste moc nevydržel. To ne, ale zase byl velmi aktivní. Budeš to ještě používat? Co? To víš, že bude, to má do muzea. To jaký si z toho vemu? Takového desíti klidně dáme, jestli jste chtěla. Ano, viděli jste nepovedené olí Vojty Šrůdka, to se jen tak nevidí. Při kterém ušlápl nous. A on ho ušláp až na konci, ale pěkně ho načal, musím říct, to jako jo. Takže ty vole, pešník.